Jsme zpátky na Valašsku. Ze Zlínského filmového festivalu, kam jezdíme pravidelně každý rok, jsme si zajeli do Vizovických vrchů. Loni jsme zvládli první část hřebenovky, teď nás čeká cesta z Vizovic přes vrcholy k Čertovým skalám u Lidečka. Při cestě na vrcholy z údolí je třeba zdolat převýšení 380 metrů, což je sice o 120 metrů méně než v Javorníkách, ale taky nám to dá docela zabrat. I proto, že je dnes pořádně dusno, jako před bouřkou. Po domácím obědě na vyhlídce u svatého Vendelína, patrona poutníků, pojedeme po hřebení k rozhledně Doubrava. Na rozdíl od Javorníků je terén členitější a pěšinka vede stále z kopce do kopce, tedy zatím spíše do kopce. Už to vypadalo, že začneme klesat, ale ještě musíme vystoupat na kopec, kde stojí rozhledna. Vždyť je to pořád do kopce, pořád jenom tlačíme. To nezvládnu. Ale zvládneš. Zítra mě na kolo nedostaneš, s tím počítej. Odměnou za drsnější výstup nám bude vyhlídka z rozhledny Doubrava na okolní pohoří. Ale ne, už zase mají zavřeno. Tak pokračujeme dál. Zbytečně ztratíme 70 výškových metrů sjezdem po asfaltce do sedla pod Doubravou, odkud budeme zase stoupat po modré turistické značce k Suchému vrchu a Skalici. Holky hovnivál, ale krásnej. Ten úplně září na tom sluníčku. On má oči? Mhm. Občas se díky lesním průsekům můžeme pokochat vyhlídkou na Hostýnské vrchy. Na vrcholu Klášťova jsou zbytky hradiště z pozdní doby bronzové, ale my jeho návštěvu oželíme a budeme pokračovat po modré a kousek po hornolidečské magistrále. No a je tady bouřka. Hornolidečská magistrála nemá nic společného s českými asfaltovými cyklotrasami, protože tady na Valašsku se jezdí zásadně v terénu. Přes Bařinku, nebo spíš Bažinku, jedeme dál směrem na Vařákovy paseky. Před nimi se otevírá vyhlídka na slovenské Súľovské vrchy a Malou Fatru. Tam se někdy taky podíváme. Vařákovy paseky vypálili Němci 2. května 1945 a část obyvatel byla mučena a zastřelena. Ještě více než Němci drancovala vesnice muslimská vojska v 17. století, kdy byli Valaši vražděni a odvlékáni do otroctví. Lačnovské skály. Pískovcové lavice v Magurském Fliši. Lačnovské skály jsou oblíbené u horolezců i turistů. Před válkou je navštěvoval i místní rodák Josef Valčík, který se později podílel na atentátu na protektora Heydricha. Jsou tady medvědi. Jo, já jsem vám říkala, že jsem slyšela medvěda. No, kdy dneska, viď, ráno. No, potěš teda. Bojíš se medvědů, Pájo? No já jo, teď taky už je to pěkně velký zvířátko. Medvědi nevědí, že turisti nemají zbraně. Ale my Máme. Glok. To je malá ráže. Tiše, slyším medvěda. Teď si jedeme dolů do Lidečka, prohlédneme si Čertovy skály a dáme si oběd v místním vyhlášeném motorestu. Ke vzniku Čertových skal pověst praví, že čert slíbil, aby získal dívku Rozinu za ženu, spěš než ráno kohút zakokrhá, obrátit tok říčky Senice. Kruci, motorest je zavřený.
ještě že je vedle benzínka. No tak si dáme zmrzku, Cyrilovi brambůrky a Jontový nápoj. Čerti skoupili ve vsi všechny kohouty až na jednoho. Ten ráno zakokrhal a čertisko zařvalo, pleščilo šutřískem do potoka a všetci rohatí sa za strašného klení a smradu ztratilí. Od čertových skal vystoupáme zpátky na hřeben a budeme klesat po žluté k loveckému zámečku Trubiska. V Pozděchově přejedeme údolí a vyjedeme na protější nižší hřeben Vizovických vrchů, po kterém se budeme vracet zpátky do Vizovic přes vesnici s podivuhodným názvem Ublo. Počasí je náramné, ale pořád je nějaké dusno. Ale co, jak říkáme my zálesáci, není špatné počasí, jen špatné oblečení. A to my máme dobré. Servus. Servus. Ještě, že je tady ta hospůdka, co říkáte, nás zachránila před deštěm. Na zdraví. Po žluté uprostřed bouřky se vracíme po hřebeni do Vizovic. Cesta je bezvadná. No, podíváme se na západ slunce nad Hostýnskými vrchy a po louce sjedeme do Ubla. Trošku to klouže. Zbývá už jen pár kilometrů a budeme ve Vizovicích, kde navštívíme Valašský šenk, kde si dáme vizovický paližach. Bulvy nám nevylezu, ale huba páliť bude set sakramentsky. To pomalu. Příště si odpočineme v Litovelském Pomoraví. Jako host s námi pojede můj strýc Jarek Cabicar z Olomouce, který říká: když mi bylo 80, koupil jsem si elektrokolo, protože jsem mladším klukům nestačil. No, takže tak. Servus.